ubližovala. Tak dobře. Dej mi poslední příležitost. Už budu mlčet. Ve všem tě poslechnu. Budu se věnovat vnučkám. A co uděláš se svou dcerou? Jak myslíš, že se cítím, když vím, že chtěla zabít mého bratra? Jednou provždy odejdi. Zapně. Tak už mě zapal rychle. Jestli mě vyhodíš, budeš mě zabíjet pomalu. Bude to dlouhá agonie. Zlato, nemůžu trávit celý den v posteli. Doktor mi ale řekl, že máš v těle kulku. Přál jsem si, aby si to nevěděla. Řekl jsem Franciskovi, aby zachoval mlčení. Já chci vědět všechno. Miluju tě, nechci, abys mi něco zatajoval. A já ti nic zatajovat nechci. Ale taky nechci, aby si žila s úzkostí a myšlenkou, že mám v těle kulku. Řekni mi pravdu. Můžeš umřít? Může tě ta kulka zabít? Podívej. Jestli se ta kulka dá do pohybu, bude to nebezpečné, ale musí se to sledovat. Jestli umřeš, já... Víš, co říkával táta? Co? Že láska přemůže smrt. A já už nechci mít strach. Je spousta věcí, o kterých ani ty, ani já nemůžeme rozhodnout. To není jisté. Člověk se vždycky může rozhodnout. Ano, ale jsou věci, které se dějí. A kdy nemůžeš nic, než je přijmout. Hele, ještě jsi mi neřekl jedno. Bylo to 10 věcí, které se ti na mě líbily. Zatím jsi mi řekl jen 9,5. Chybí ještě půlka. Ano, ale to teď nemůžu. Proč ne? Protože... Proč místo otázek mě nezahrnuješ pusami? Víš, co řekl doktor? Co? Víš, co mi řekl? Co? Že potřebuju pořádnou dávku pus. Že by? Víc, víc, víc. Takže mě Margarita řekla, abychom ji dnes nečekali, že zůstane v nemocnici. Frijolito? Frijolito, mluvím na tebe. Ne, teď je Supernachito. Řekněte mu, Supernachito, jdi najít Frijolita. Aha, to je pravda. Supernachito? Můžeš dojít na ulici pro mého vnoučka Frijolita? Ano, já ti Frijolita najdu. A ty, Patočo, starej se o zázraky. Jsem vzadu učesaný? Ano, jsi učesaný. Připravit se a teď do akce! S Bohem! S Bohem! Ale kde jsi bral ten kostým? Dal jsem dohromady pár zbytků. Moc krát děkuju, Patočo. A to šel v tomhle do nemocnice? Jo, protože šel navštívit Supernača. No... Vlastně svého tátu, ale to je tajemství. Patočo, řekni mi, proč je před tím domem stále ta policie? Oni tu hlídají dům, protože Margarita viděla Chantal, když vystřelila na doktora Ignacia. Chantal střílela? A kdy? V nemocnici, když Margarita odešla. A jak jsou na to Margarita a Ignacio? Ne, klid, paní Vanchelino. Sedněte si, všechno je v pořádku, jsou v pořádku. Už mají ochranku. Díky bohu. Patočo, kdy už tahle šílenost skončí? Jestli mě odtud vyhodíš, já nemám kam jít. Všechno, co se teď děje, jsi přivodila sama. Dobře, přijímám svou zodpovědnost. Ale co mám dělat? Kam mám jít? Co mám dělat? Neumím pracovat, neumím nic, prosím. Navíc si Chantal uprchlík. Francisco, ty máš ponětí, jak já se cítím. Ne, nemám ani nejmenší tušení. Jsem zničená. Zůstala jsem bez dcer. A teď zůstanu i bez vnuček.
Při tě navštívit, kdy budeš chtít. Jestli odtud odejdu, zabiju se. Zabiju se, Francisco. A ty budeš muset mým vnučkám říct, že se jejich babička zabila. Chceš, abych se zabila? Zabiju se. Už mě v životě nic nezajímá. Nic. Už 2 týdny je Chantal pryč. Policie nemá dosud žádné stopy. Co to značí, Ignacio? Někdo ví, kde se schovává. A podle mě je to Lucrecie. Ne, ta neví nic. Už si ji slyšel, aby se mi zavděčila, udělá pro mě cokoliv. Kdyby to věděla, už by mi to řekla. Já jí nevěřím ani pozdrav. Proč si dovolil, aby tu zůstala? Už jsem to řekl. Vyhrožovala, že si vpálí kulku do hlavy. Všechno je to stále jenom lež. A ty to víš. A ty přestaň chodit sem a tam, protože zatím nejsi zcela v pořádku, Ignacio. Zdraví mi starosti nedělá, ale to, že nevím, kde je Chantal, kam se ukryla. Vše je připraveno, pane. Přišla Margarita. Ano, právě dorazila. Čeká na vás v hale. Díky, Davide. S dovolením. Co je tu připravené? Pojď se mnou. A poprvé v životě mlč. Ano, nemluv. Bylo to od tebe moc inteligentní poslat mi mobil po poslíčkovi, ano. Je to mobil, který není registrovaný. Koupila jsem ho na černém trhu. Policie nemůže to volání lokalizovat. Už to jsou 2 týdny, co jsi zmizela. Hledají tě v celém městě. Právě proto ti volám. Co víš o Margaritě? Trpí moc smrtí toho idiota. Jakou smrtí? Jak to jakou? Přeci Ignacia. Prošpikovala jsem ho kulkami v nemocnici. Kulkami. Čemu se směješ? Pane bože, ty to nevíš. Ignacio tě podvedl, Chantal. Myslela jsem, že to víš. Policie tě hledá pro pokus o vraždu. Ne proto, že jsi ho zabila. Už jsem ti řekla, že jsem ho provrtala. Zabila jsem ho. Je mi líto, ale nezabila. Je naživu a je doma. Zabila jsem ho. Jsem si jistá, že jsem ho zabila. Jestli jsi ho zabila, kdo je ten člověk, který se bude ženit s Margaritou? Je to celý on. Kdy se budou brát? To nevím, ale bude svatba, to mi věř. Musíš mi pomoct tu krysu zabít. Pomoz mi! Moje situace tady v domě je příliš choulostivá. Jestli chceš pomoc, zaplať a já pomůžu. Paní Lucrecie! Zavolej mi později, musím končit. Zítra se dohodneme, kde se sejdeme. Pardon, paní, nevěděla jsem, že jste tady v pokoji. Pan Francisco mě totiž požádal, abyste ohlídala děvčata, protože paní Rosario jela na nákupy. Tahle Rosario není žádná paní, je to jenom host pána. Ano, já vím, že je to pánova přítelkyně. Když to víš, tak ji přede mnou nebudeš nazývat paní. Stejně odtud brzy vypadne. S dovolením. Můžeš se uklidnit? Jsi hysterická, Chantal, dost! On je naživu! Ten idiot žije! Žije! A bude se ženit s Margaritou! Musíš se pro boha uklidnit. Nemůžu. Chci ho teď hned zabít. 2x se to nepodařilo. A v čem je problém? Do třetice všeho dobrého. Díky, Davide.
Tak k čemu je ta oslava? Policie našla Chantal? Ne, samá voda. Uděláš to ty nebo já? Ne, myslím, že to uděláme oba. No tak řekněte, o co jde? Francisco, chceme tě pozvat na svatbu. Pro nás by to byla čest... Ne, prosím, to mi nedělejte. Francisco.